by to bylo, zamyslel se někdy nad tím, ne. Chcete být na Primě? Tak vážní přátelé, vítáme vás tímto, vítáme z návštěvníky píseckých slavností, kteří přijeli až dalekého. Chili beans bombony, si dá? To jsou takový ty, jak nikdo neví, co to je. No, ale my víme, který to jsou. My vám to řekneme, tak si můžete vybrat. Můžete vybrat, tak já si vyberu. A není to jako něco na ulici, no dobře. Můžete si z toho toto pozvracet, tenhle. Tak ten můžete se z toho je pozvracet, to je moc milé. To je moc buď tu ty fruty, anebo smrdlavé ponožky. OK. Moment, no, ještě jsem to nekoul, ještě nevím, co to taky další, protože děláme takový. Já domnívám se, že tutti frutti to není. Já děkuji velice za tuto zkušenost. Naschledanou, děkuji moc krát. Myslím, že vaši přátelé, nejste nikdy ponožky. Není to dobré, není to chutné, je to spíš horší. Ne.